Ahoj, ahoj, vítejte na španělském týdenníku. Dnes, teď se půjdeme podívat do české restaurace tady v Benidormu. Podíváme se, jaké mají jídla, ochutnáme a velké překvapení. Čekejte ve středu. Pan majitel je Čech tady tohoto baru a on nám popovídá o svých začátcích tady v Benidormu a jaké to vůbec je otevřít si tady bar. Tak se těšte na video ve středu. Jsem v restauraci u pana Pavla a podíváme se, co má v jídelním lístku za nabídku a hlavně se podíváme, jestli má česká jídla. Takže má tady pan Pavel, tady má českou snídani. Vidíte? Chléb ve vajíčku za 3 eura, míchaná vejce na cibulce, pečivo 3,50 a párek z hořčicí a pečivo za 4 eura. Tak já věřím, že tady v této restauraci si určitě vyberu. Má tady i ondráše za 8 euro. A na co já se těším, je smažený sýr. Queso frito, patatas fritas a tatarskou omáčku má. A to všechno za 8,50. A má tady v nabídce i žemlovku za 5 euro. Tu určitě vyzkoušíme. Pavel, tady ten bar má otevřený krátce, někdy od září. Takže je tady v podstatě, tady v té čtvrti je tady nový. Tak už tady máme jídlo, smažený sýr s tatarskou omáčkou a hranolky, obloha. Takhle se krásně rozteklý, je krásně. Velice dobré. Teď zkusím omáčku tatarskou, jak si dělá domácí. Velice dobrá. Mně to tady vzácně ta tatarská omáčka, protože tady v obchodě není běžné koupit tatarskou omáčku. Neříkám, že se to nedá sehnat, ale úplně běžné to není. V barech vám vždycky dají majonézu. Takže pokud tady Pavel dělá tatarku, tak to oceňuji a je dobrá domácí. Jsem si objednala žemlovku. Vynikající. Jemná, křupavá. Tady ten povrch je super křupavý. A tady uvnitř je to krásně vlhké. Výborné. Děkuji, že jste se dodívali až sem. A děkuji také všem, kdo už jste dali odběr a kdo ještě dali odběr, tak vás poprosím, přihlaste se k odběru a uvidíme se ve středu u videa tady z této restaurace, kde vám Pavel popovídá o podnikání v Benidormu. Mějte se hezky, těším se na vás. Ahoj! Oh, yeah.